Michal. Máte rádi Michala? Jo. Já ho miluju. A těšíte se na něj? Já strašně moc. Zvedněte prst a ukažte mi, kde stojí Michal. Tam není. Ne. Asi ještě nepřišel. Tamhle taky není. Kde je? No to jsem já. Opravdický Michal z kouzelné školky. Za chvíli mě budete milovat, tahat ruce nahoru. Říkat pojď ke mně, pojď. Jsem kamarád Františka. Vás všech. Zavolejte ahoj. Ahoj. Chcete, aby byla legrace? Chcete vidět světové vynálezy? Jedna, dvě, Michal jde. Abeceda s Michalem. Díváte se na televizi? Podrhejte se. Poškrabte se. Pošimlejte se. Mám tady pro vás velký dárek. Mám ho rozbalit. Ano. Už jste snídali? Já ještě ne. Stoupněte si, já se podívám, jak vypadáte. Stoupněte si. Aha. Proč stojíte, zvedněte si? Kolik vás je, zvedněte ruku, já se vás počítám. 495, ruku dolů. Zvedněte druhou ruku, kdo tady není. Vás je mý. Ukažte mi, jak se budete dívat. Chytěte se za hlavu. Za nos. A za vlasy. Tak jo, tak těšíte se? Já taky, a byly legrace. Ale co ta snídaně? Ach jo. Tak víte co, já si to snídaně udělám. A vy mi pomůžete. Zvedněte ruce a udělejte hrnec. Napuste tam vodu. Strčte tam hlavu. A chytněte bramboru. Oloupejte. Špagety do vody a zamítějte. Trošku to osolte. A vyštímejte citron. A druhou půlku. Nastrouhejte mrkev. A rozbijte vejce. Ještě jedno. Umyjte se ruce. Strouhanku. A preventivně nasekejte řízky. To by šlo. To bude dobrutek. Dneska vařím já, holky a kluci. Než začne divadlo, potřebuju jednoho kluka, jednu holku. Jako vždycky, sem a sem. Kdo se hlásí, kdo to bude? Tak sem pojďte, první řada, dobrý. Mám ještě někoho ve druhý řadě, ve třetí, ve čtvrtý, tam ten kluk? Jo.